Jinak třetí video vyjde zase večer. Tak toto video bude trvat asi tak 10 minut. 10 minut, 10 minut. Další videa budu točit až někdy v budoucnu. Zatím budu točit většinou buď to 8-minutová videa, anebo 10-minutová videa. Pokud se vám toto video bude líbit, tak můžete zanechat like, odběr a nějaký hezký komentář. A já vám na tom pak dám srdíčko. Samozřejmě teď to vypadá, že budu vydávat více než dvě videa denně. To znamená, že budou klidně i tři vycházet. Dvě budou určitě vycházet. Dnes ještě vyjdou tři a zítra se... Dnes vyjde ještě to třetí večer a zítra se uvidí, ale dvě videa budou zítra určitě. Jinak, když jste ještě neviděl mé první venkovní video, určitě doporučuji se na něj podívat.
A nebo víte co, tak já to video budu, já to video udělám o pár minut delší. To znamená, že, že to nebude mít 10 minut, a dejme tomu 12 minut, 12 minut. Dvanáct minut si myslím, že bude stačit úplně. Kluci bolí nebo sobě. Co děláš křesnu, pojď potvoro. Prosím, nerušit, já natáčím.